Takže nazdar lidi, tady je Riko a vítám vás u prvního let's play na tomto channelu Leviathan Team. Nebudu to zdržovat, vrhneme se rovno do hraní, odklikneme si hlídku, pojďme se do zbrojírny, nechci, čarobchod, vezmeme výdrž. Tělníkem se snabé, 144 vezmem, prodáme, štěstí, nechci, co je? Omlouvám se za pomalý internet, zase tady do toho repou a v cechu máme boj, takže na to klikneme a vám řeknu všechny informace. takže jako jediný budu natáčet na tomto channelu, protože hráči z našeho cechu, těm se nechce natáčet a navíc my máme v cechu ještě jednoho toho, jak se jmenuje, Akena, který taky natáčí který taky natáčí, ale jenom na svůj channel, takže jako jediný budu natáčet na tento kanál a budu natáčet do těch 15 minut. Teď se přesunem na americký. Na třech světech, český, americký a německý. Víš, to je pomále toto. Mere, proč tady mám? Na liště Media Centra. Vidíme. Ne. Navýšíme staty. Zkusíme dungeon. Jo, ještě na českém bychom mohli zkusit. Cechu. Počkejte, napíšu Stormimu. Stormy. Přihlaš se do obrany. A můžeš klidně pozdravit do videa. Uvidíme, co nám napíše. Zkusíme podzemko. Toto pořád nemůžu sundat. Mě pořád trápí. Za to, že se musím dělat. Tak. Tady máme co? Jo, tady jsme zdolali dungeon. Accept. Teď se přesuneme na německý. No konečně už je to rychle. Mám. Škoda, že není za zlato. Si děláte kozy. Se omlouvám. Vezmeme na inteligenci 30. Tady už jsme se dívali. Jo. Zkusíme pod zemkom. Dáme arenku. Zkusím náhodně. Jo, super.
ještě, jo, tady nemůžem. Tady zkusíme dát. Já jsem na pozici 18137. 18300 psychobily. Mamma mia, četek. A tě provází síla podzemního, prvního toho, druhého toho, on ještě nemá třetí podzemního tebe. Já lama. Cože? To bychom zkusili. Super. Třeba ten, co jsem to chtěl. Jo, dobré. Tak. Jo, tady zkusíme tu. Dáme si osporu. Tak nechci. Vezmu toto. A já se vám ozvu, jak budu moc. Já tě myslím jako, až budu mít hotové všechny ty, všechny. Nechci to říkat. Hospory, tak to. Tak jo lidi, já jsem zpět a na světě. Na německém S18 nám zbývá nějakých 50 sekund. Tady už máme hotovo a máme i houbu. Tak si znovu dáme tavernu. Prodám. Tady už máme naši 83. Ty co s tím stormy? Oh, jasně. Že 294. Dáme si. Žiju do N200. CVL. Zkusíme. Yes. Nekoné, že bych chtěl útočit na menší levely, ale prostě jsem chtěl zkusit. Třeba jako, já jsem dřív útočil na, když jsem ještě nenatáčel, na Vojtu 956. Urven 135. Zkusíme za houbu. 121. Já vím, jsem ještě lámám. Ale později to bude vytuněné. Tady si dáme další. Vezmu zapadé. Tady se jenom podívám, klikátka je Aken. Už 86. Jasně. Jasně. Německý. Dáme si tu jo jasně, epic, jasně. Zkusíme. Jaj. Fail. Zkusíme za houbu. Co si děláte? Ty vole. Lol. Tak to byl fail jak vyšitý. 134 životů. Mazec. Tak, já se s vámi loučím. Stormy se nás nějak vykašlal, kněho i vyhejtujte z našeho cechu.
Dám si srandu, je to naše posila, je ale pro 229. Tak já se s vámi loučím. Nezapomeňte navštívit naši facebookovou stránku, která vám běží právě teď na obrazovce. Nezapomeňte také navštívit náš Twitter, který vám taky běží teď na obrazovce. A vše se dozvíte na našem webu, který vám taky běží teď na obrazovce. A pokud se vám video hrozně moc líbilo, nezapomeňte dát like, pokud ne, tak dislike. Po případě, pokud se vám video hrozně moc líbilo, podpořte nás odběrem. Tak, to by bylo pro dnešek vše.